Tak jo, takže čus. Takže moje jméno je tady brudínský Šohan Andi. A tohle je moje úplně super sexy Káťa, že jo? Že jo, Káťo? Ahoj. Ahoj. No a my jsme tu z toho důvodu, že prostě jsme založili nový kanál. Ale nemáme ještě o čem v podstatě točit, takže potřebujeme do komentů vaše tipy. Rady? Challenge to asi nebudou, nebo možná nějaký JTX. Nebo challenge to nebudou, protože challenge dělá úplně každý. Takže to budou zřejmě nějaký návody a do komentů mi pište témata, co vlastně o čem kecat, protože budeme takový jako diskuze talk about shit. V podstatě, že jo, Káťo? Jo. Protože většinou, když to budu já, tak to bude takový... Prostě bude to prdel, že jo, Káťo? Jo. Bude to venku a tak pro mě a prostě bude to úplně všechno, co se najde. Hlavně něco, co bude zajímavé, že jo, Káťo? Třeba... A dneska to zase taková prdel není, protože nevíme, o čem točit. Jsi šikovná, třeba moc kecala. Ty bláho, dobrý. Tak jo, takže návody, já to nebudu zdržovat, prostě pište do komentů, co a jak byste si představovali, co byste chtěli. A uvidíme se v dalším videu, což bude asi nějaký návod, zřejmě bude ten střídem ještě teďka. Čau, Katis. Tak jo, takže... Ahoj.